Toivottavasti stop rohkem ei saa. Naschle. Jäid laevast maha. Lehvitame isile. Isi, lehvitame sulle. Ano. Vážení, vítejte na naší plavbě. Během plavby pozor na ruce a na hlavy, nedávejte prsty, děti, hlavy a nějaké předměty na okraj lodě, protože já s tím Titanikem budu svištět těsně okolo skal, tak bacha na to trochu. Hloubka je pod námi prozatím malá, jenom asi 1 metr. Jeskyně, které tady vidíte, byly objeveny v roce 1924 a pod námi jsou zasypané dolní patra. A na ty foťáky bacha, protože fotit bez blesu je ideální. A nebleskáme si tady do očí řidičům lodí. To je hlavní důvod, proč jsme tady vyhlásili zákaz focení, protože to ideální video si tam dá. Tady se teďka připlouváme dnes, protože nad námi jsou tady poměrně vysoké 40 metrů a nevíme zatím, kam to vede. Nad námi asi 140 metrů vápenců. Tady je potom do pekla, kdybyste náhodou potřebovali. Tady to máme. No a jestli teďka je nad námi, tak je vysoká přibližně 80 metrů. Já zatím nevím, jestli vede skutečně do lesa nebo ne. Nad námi je tam potom jedno místo, které je zhora zasypáno, takže to asi někam nahoru vede. Možná, že to vede do lesa, ale zatím nevíme, není to tam poznat nahoře. Tak teďka pojďte, můžete, napáně. Až tam bude další loď, tak bez blesku. Tady si kontrolujeme skály a na pravé straně další části komínu a na té pravé stěně můžete vidět výrobce tady těch našich vápenců. To jsou prosím korály, to jsou všechno korálové útesy, které tady vyrůstaly v pravěkých mořích velmi teplých, které měly podmínky, máme tisíce důkazů o tom, že to mělo tady podmínky podobné jako Středozemní moře, to znamená velmi teplé moře tady bývávaly a byly to moře poměrně mělké. Pod námi jsou štěrky, štěrkopísky, ale vápenců dole pod námi je asi 800 až 850 metrů. Po pravé straně potápěči objevili nové jeskyně, které jsou až 20 metrů hluboké, propojené s propastí Macovkou a toto je největší tunel, který byl proražen ve 33. roce. No a tímto tunelem propluli první turisté v červnu v roce 1933. Tady končí malá hloubka, vlevo 18 metrů, z pravé strany z hloubek 48 metrů přitéká říčka Punkva z Dolního jezírka sem. Takže teďka jsme na proudící řece Punkvě. Tady je hloubka v tom tunelu jenom 1,5 metru a pod tímto tunelem je 18 metrů vápenců a tam dole jsou velké zatopené jeskyně, kterými voda protékala dřív, ale teďka už nemůže, protože ty dolní jeskyně byly z druhého konce zasypány kamením tady z tohoto tunelu a z dalších prostor tam vpředu. Takže oni všechno kamení vozí dopředu, no a tím pádem tam je, za chvíličku to uvidíte, hloubka jenom 6 metrů, to je teď pod námi. Takže po pravé straně ještě třetí pokus dostat se do Macochy, nepovedlo se ve 33. Za chvíličku po levé straně uvidíte druhý pokus, dostat se do propasti, také se to nepovedlo a pod námi se to povedlo naprosto mimořádně. Pomocí elektrických čerpadel vpravo dole byly prozkoumány rozlehlé veliké prostory až 70 metrů dlouhé. Já to uřídím, nebojte, jo?
vypočítaný na milimetr místí. Sem tam se nám to nepovede, pletou se nám tady skály do cesty pořád. Až ta voda bude čistší, tak sem dám také světlo, abyste viděli do 13 metrové hloubky. Možná, že to bude čisté, uvidíme, jaké bude léto, jestli přijdou nějaké extrémní bouřky nebo ne. Ono totiž říčka Punkva tady hluboká 24 metrů je pod naší lodí, tak ta je napájená z plochy povodní 160 km čtverečních Drahanské vrchoviny. Takže teďka vidíte přírodní první pohádkové jezero objevené v roce 1920 až sem. Tady se otáčejí maličké pravice s turistama, 13 let napravo a sem. A teď pozor, na ruce a na hlavy. To je speciální nejkrásnější zatáčka ve slovenské soustavě. Takže teď se mi to úplně náhodou povedlo. Ještě nikdy jsem se s turistama tak hrozně nedostal. Pod námi je tady hloubka asi 10 metrů a teďka budou pod námi hloubky přibližně od 6 až do 15 metrů, ale je to velmi složitá jeskyně, dole široká až 50 metrů. Takže teďka proplouváme druhým pohádkovým jezerem a jeskyně pod námi je největší zatopená jeskyně v Moravském krasu, dlouhá pod vodou přibližně 220 metrů, dětičko se může. Tady vidíte Madelko, nebo třetí pohádkové jezero a bude ta voda čistá, bude krásně zelená. Takže říkám, uvidíme, co nám udělají extrémní bouřky, kdyby náhodou zase nějaká byla. Může klidně extrémní bouřka, může způsobit povodek podle toho, kam spadne. Kdyby to spadlo do oblasti Slousko-Šošovských jeskyní nebo Holštejna, tak tady máme povodeň přibližně za 5 hodin, než to proteče systémem amatérské jeskyně, která je prozatím dnes prozkoumaná na délku 45 km. To je vlastně náš jeskyní systém. Toto je chodba dračí, za mnou dračice na stropě, ale vy jste si možná nevšimli, to nevadí. Teďka uvidíte za chvíličku největší jezero, které je dlouhé přibližně 40 metrů a tady vlastně stále budeme pod stropem těchto velikých zatopených prostor, které jsou dole. Takže 40 metrů dlouhé jezero, když tady byl na návštěvě rok po objevení pan prezident Masaryk v roce 1921, tak toto jezero a jeskyně, do které se teďka půjdeme podívat, tak